V rámci 46. kola první ligy se potkali týmy ze dna tabulky. Na let předposledního Šumperka přijeli hráči posledního Mostu, který má účast v bojích o záchranu už téměř jistou. Drakům se v novém roce sen o play-off velmi rychle vytrácí. Po Silvestru dokázali totiž zvítězit pouze dvakrát, a to doma s Havlíčkovým Brodem a naposledy v minulém kole na ledě Litoměřic. Díky trefě prodloužení si draci ze západu Čech odvezli 2 body. Zatímco Šumperk poslední zápas zvládl, Most musel překousnout debakl 8-2 od Ústeckých Lvů. Do Šumperka tak přijel s nadějí na bodový zisk. Z draky však držel Most krok jen v úvodní části. Skore zápasu otevřel v 10. minutě Michal Hlinka, kterého v přesilovce takto našel Aleš Holík, a Michal Hlinka poslal Šumperk do vedení 1-0. Domácí se však z vedení dlouho neradovali. Hned po návratu vyloučeného Lukáše Vrány z trestné lavice se podařilo Mostu vyrovnat. Martin Hajniš využil chvilkového zaváhání Tomáše Šturaly a puk ležící u pravé tyče uklidil do brány. To bylo v první třetině vše. Ve druhé třetině však pálili ostrými jen domácí hráči. Už po půl minutě se rozvonila síť za Lukášem Melicharem. Martin Novotný takto našel dlouhým pasem Michala Hlinku, který svým druhým gólem v zápase poslal Šumperka znovu do vedení. Ve 34. minutě dostal přihrávku na modrou čáru od Tomáše Sedláka Daniel Vrdlovec, natáhl na sebe obránce a přihrál na osamoceného Jakuba Hulbu, který s prvním vymetl rok Melicharovi brány. O 14 vteřin později se znovu radovali hráči ve žlutém. Adam Červenka, který rozhodl předchozí zápas v Litoměřicích, si nabrusil mezi kruhy a přesnou střelou poslal draky do 3brankového vedení. Do třetího dějství draci vstoupili stejně aktivně jako do druhé části. Nepřesnou Hanzlovu rozehrávku vystřelil Karel Plášek. Poslal puk na Michala Hlinku, který trefou do odkryté klece zkompletoval hat-trick a mohl si tak pozbírat čepice, které přiletěly na led po vzoru kanadsko-americké NHL. 4gólové vedení drakům však vydrželo jen 15 vteřin. Po ukázkové akci propálil Tomáše Šturalu Martin Ondráček a skorigoval stav zápasu na 5-2. Osm minut před koncem zápasu zapracoval na červené čáře Aleš Holík, na modré čáře našel najíždějícího Romana Meluzína, který střelu pod vyrážečku rozjásal asi tisícovku šumperských fanoušků. Zatímco Michal Velecký nedokázal v úniku přesně zakončit, hostující Alexej Skvorcov byl z protiútoku úspěšnější. Tomáš Rohan zavezl puk do třetiny, přenechal najíždějícímu Skvorcovovi a ten přesnou střelou ještě upravil skóre na konečných 6-3 pro Šumperk. Šumperk si tak připsal teprve třetí vítězství v novém roce. V tabulce zůstává stále 13., ale ztrácí už jen bod na 12. Beroun. Moc zůstává beznadějně poslední a bude muset vrhnout všechny síly na záchranu první ligy, do které postoupil před rokem v baráži.